Čaute lidi, v tomhle videu budeme hrát 1v1 LOL. Tak, jdeme hrát. Počkejte, jo, jestli mi to načte. Jo, ještě na začátek videa dávajte lajky, odběr a aby ten zvoneček zacinkal. Tak, budeme za chvilku se to načte a kdybyste chtěli, napište mi do komentářů kód svůj na 1v1 LOL a klidně si s vámi zahraju. Tak jo, tak takhle počkat, tady půjdem, takhle. A asi budeme už hrát. Co tady máme? A ještě vám ukážu skiny moje, jo. Jaký máme? Tady si takhle vezmeme ten. Tady si vezmeme takhle si vezmeme nějakou bednu. Máme, tak už máme ji vybránou. Jdeme, kouknu se na skiny krásný, dobrý. Vidíte, RRK 2, Epic 1, tady ta. Legendary žádná ještě zatím, ale začíná mi to trošku dávat legendarky, ale ještě jsem mi moc netrefil. Ještě jsem si netrefil na legendarku. A teďka bude za chvilku. Asi budeme za chvilku něco dělat a přemýšlíme. Tady ještě vám ukážu tady to a budeme už asi hrát, no. Ještě tady něco máme. Co zajímavého, no jo, je tam. No a ještě, jestli byste chtěli si zahrát, ještě můžete si se mnou zahrát Standoff. To taky hraju, to si taky můžeme natočit video nějaký. A ještě si můžeme zahrát, kdybyste chtěli, tak napište do komentářů, prostě jakoukoliv hru, a můžu s vámi zahrát jakoukoliv hru, napište, ještě vám potom ukážu na konci videa hry moje. A potom, jestli ten, kdo bude, ta jedna hra bude mít nejvíc hlasů, tak tu vyberu. A jdem hrát. A ještě do komentářů můj kamarád taky natáčí na YouTube a jmenuje se Míša Jeřábek. Michal nebo Míša, nějak tak. Zkuste oboje dvoje. Zkuste vyzkoušet oboje dvoje, co jsem vám řekl, jo. A ještě to bude asi všechno, jdem hrát konečně. Tak, tady máme zatím ještě nic. Ještě dvě a jdeme hrát fotbal proti lidem. To bude trošku dobrý. Tak jdem. Máme my. Oni mají. To prostě bude dobrý. To je dobrý. Au. To jde element. Do prčic. Spavnou se pojď. Nech toho bejt. A nevadí, no. Pojď typku, hlavně nech typni. Tak to vypadá docela dobře, že vyhrajeme. To zatím vypadá dobře. Nech to. Dobrý, vypadá to zatím dobře. Velice dobře. Už nám zbývá málo a máme to dělaný. Lidi. Odvysílí, jo, máme. Tohle bude asi konec videa. Dohráli jsme, ještě vám
jestli něco mi ještě bude, jestli dostanu nějaký bedny, to vám ještě teďka ukážu vám hry. A tak, která bude nejvíc hlasů na té hře, tak budu jí hrát další video. Tady máme 20 coinů, tady nic není. Budeme za dvojku. Počkat, kolik mám? Počkat. Potom tady máme silver. Tak. Tohle asi bude konec videa, děkuju a jdu vám ještě ukázat ty hry, jaký máme. Tady máme 1v1, ten instant to hraju s tátou, tak to asi nemusíte vybírat. Potom tady máme Car, potom tady mám Hello Neighbor, Among Us, kostky, Monopoly, tam ty kostky jsou Monopoly. Potom tady mám Minecraft, PUBG, tady mám fotbal mini, tady mám potom další fotbal, Minecraft, a ten je opravdický, Geometry Dash, Standoff. A to už není žádná hra, děkuju, že sledujete, dávajte komentáře a děkuju ještě za video. Ještě tady se zapomněl, ještě mám tady Clash of Clans a Matchmaster a Coin Master. Děkuju, že tuhle hru a ještě si dáme asi Matchmaster si zahrajeme. Jo a dajte zase, ještě jednou to řeknu, lajky, odběr a zvoneček. Tak tak máme už 6 minut, to je dobrý zatím. Dáme play games a dám... Koho si mám vzít? Asi si vezmeme tohle. Round 1. Opponent's turn. Your turn. Booster ready. Round 2. Opponent's turn. Your turn. Booster ready. A zahrajeme takhle. Tak, zatím to vypadá dobře lidi, ale ještě nevíme, ještě nevíme, jak to dopadne. Zatím to vypadá dobře. A jejda, už je po nás, nebo? Jo, je. A ještě ne, ještě mají jeden pokus, tak to zahrajou. O jedno nehrávají, tak. Teďka budeme muset něco udělat a přemýšlím to. Tak. Zkusíme to změnit, něco nám to nepomohlo, tak zkusíme takhle. Zkusíme zahrát takhle. Nechci zahrát. Round 4. Opponent's turn. Extra move.
A jejda. Your turn. Tohle vypadá blbě, lidi. Final round. Opponent's No, ještě turn. ne. Můžeme to ještě vyhrát. A jejda. Tak, musíme nějak zahrát pořádně. Tak. Jdeme na to, musíme, to nesmíme zdávat. A jejda. O jejda. Your turn. Extra boost. Tak yes. Booster ready. Tak. Extra boost. Tak vyhrál jsem. Děkuji, že mě sledujete a asi už budeme končit, protože už musím jít, tak děkuji, že mě sledujete, tak ahoj.